Tak dobrý, tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u 12. tuším, jo, 12. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, jak jsem to zhrál za kamerou, tamhle v pozadí vidíte dodělanou wheat farmu a tamhle vidíte, že přibyla další cesta, jakoby v úrovni mýho baráku dozadu a to vám hnedka půjdu ukázat, co jsem udělal a ještě, jak je vidět, tak jsem změnil okraje, protože jste mi pak potom začali najednou psát, že ta bříza by byla lepší než ten smrk ty okraje, tak jsem to tam třeba předělal, no. A budu vám to teda teďka všechno ukázat, tak. Tam vidíte tu cestu, jedna vede k portálu, ten už tam byl, ale dáme jedna nová věc. Dáme takhle, a tu vám hnedka budu ukázat, co tam je. Stavil jsem to asi 2 hodiny, mě to trvalo vykopat. Dělal jsem to v tom kopci, protože jsem nechtěl, aby tady přibyl další velká budova, že wheat farma, baráček, a teďka tady to, tak to by teda nebylo zrovna příjemný, jo. Podle mě by to tam ani neladilo, že už by tady toho bylo hodně. Takže to vám teďka půjdu ukázat. Pak vám tady mám ještě takový 2 pěkné ovinky, které jsem povedli. 3 vlastně. Tady vidíte, že jsme zali druhy, čili někteří z vás už možná tuší, co tam bude. Enchanting je furt na tom samém místě. Teď jsem udělal portál, trošku design jsem zkusil mi říct, co na to říkáte tady na to a tady. Tady to je to samý vlastně, to je ten samý design jako tady. To je prostě schody, řízové sloupy, uprostřed na úrovni očí redstone lampa a portál. Tohle se nebojte, to jsem mi pak jenom včera nechtěl předělat, jak jsem to udělal takhle, ale předělal ten okraj takhle do jedno, aby byl tady až. Čili to se nemusíte bát, ale už nejde, tady brzo zmizí. A tady. Tady takhle jsem udělal takhle, že jsem jakoby já takhle sloupy, já to ukážu tak. Sloupy, pod tím je podložení tady z těch břízových stavů, tady jsou břízové schody, vlastně to je ten samý design jako tady. Tady je schod, takhle, a z té vrchní části vede takhle sláp a ten vlastně vypodkládá tady ten kopec. Nemám si pro kopce, tak jsem to zkusil takhle, snad to vypadá trošku přirozeně, co myslíte. Tady pak třeba ještě můžu dosázet trávu pomocí bone mealu, to je jedno. Takhle. Tak. A teďka co je vevnitř, tady mám takhle páčku, pistonové dveře, tady je zase páčka, to jsem to předělal, že tady bez, a tady to takový předělal, nejsou ty pistony vidět, a tady se jde dolů. A, já se dojím. A sklad. Konečně jsem udělal ten sklad, čili tady mám, momentík, někdo mě volá, tak za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem zpátky a jak vidíte, tady mám cobblestone, 400 kisů stojí tady v místnosti. Tady nic není, ale mám to připravený. Tady je nějaký stone. Zase stone. Tady jsou stone bricky, zatím žádný stone bricky, protože těch připravu, že budou mít hodně pro tom z branch miningu. Tady jsou dřevěné výrobky, čili schody, sleby, zase schody, krafťáka, bedny, nějaký tlačítka, styky. Co máme tady? Mesa Bion, ten plánuju, že časem někdy půjdu na výpravu. Ten takový ty lidi, co nikdy nedostajou, ty taky. Taiga, trestný. Bříza to samý. Ostatní dřevo to tady můžu uklidit. Tady mezera, tady už se žádná druhá nevešla. Tady jsou ostatní blbosti, prostě to, co jen tak potřebovat nebudu. Štěrk. Hlína. Tady jsou věci z nedru. Tady jsou drahýkovi, takže lapis, emerald, zlato, dia, kou a iron. Tady je nějaký redstone, nějaký repeatry. Tady jsou dropy z pasivních mobů. Tady jsou ty mobové, které útočí prostě, čili tady to. A tady jídlo je dole, čili to je tady. Semínka jsou tady z té farmy. A si tady vezmu chleba a snad těch blbostí. A ještě možná brambory si vezmu. Půstaku. Takže dneska, ne, počkej, já si udělám víc chleba. Tady mám nějaký vít, či se ještě uděláme chleba, protože dneska plánuju, že půjdu objevovat. Dneska chci jít na průzkum tady okolí, co tady vůbec všechno za biom je. Čili si skočíme udělat ten chleba, kde mám nějaký krafťák až vevnitř. Jo, to jsem vám ještě chtěl ukázat, tam.
chvíli uděláme krafťák tady. Čili si uděláme nějaký chleba. Mně to bude stačit, když tak se vrátím. Tak jo, čili to máme chleba. Bloky jsem si měl sakra. Nějaký. A? Čekaj, kde mám to? Kde to mám? Tady. Tady mám nějaký sklo, co mám. A tady je, jsou spouště. Materiál. Čili to je ještě tady, že tam už se to nikam nevešlo dolů a nechtělo se mi to překopávat. Že už jednou jsem to musel tu místnost zvětšovat, že se mi tam nevešlo. Čili teďka jsem to musel zvětšovat po druhý. A tady. Tyhle dva enchanty mám na kameře, ty jste viděli, ale tady se mi povedly mrtě enchanty. Fire Aspect 2, Knockback 2, Smite 5 a Looting 3. Fortune 3, Unbreaking 3, Efficiency 5 a Efficiency 5, Silk Touch a Unbreaking 3. Úplně peckový enchanty tyhle ty 3. Čili jsem si už vyrobil... Tady mám, tady ne. Tady jsem si už vyrobil kovadlinu a časem to potom spojím s nějakým krumpáčem a mečem. Čili to máme tak a... Teďka teda se vydáme už asi na ten průzkum, kde je slunce. Ale tak já se ještě počkám na noc. Čili dneska se vydáme na průzkum a chtěl bych jít aby tam tím směrem za ty hory. Bych se chtěl jít podívat. Snad se mi to nějak povede. Tak jo. Ono si to budu dělat formou prostřihu, nebo nevím, jestli to budu nahrávat všechno. A chtěl bych to udělat na další dva díly, či tenhle ten díl. Jo, tady jsem se ještě pojmenoval psa. Jak jsem získal ten name tag od toho spawneru, tak jsem se ho pojmenoval. Pokud někdo nevěří, že jsem ten name tag získal, podívejte se na první díl. Je to na videu. Tak si dej. Kolik toho teda mám? Čili mám 20 brambor, 15 chleba, tak a 6 tady těch, čili by mě tam mělo stačit. Zombíky samozřejmě pozabijíme, takže to bude v pohodě. Tak jo. Co to jsme měli? Políček hezky sedí. Tak nám ta víč farma, řekněte mi, co si o ní myslíte. Takhle prostě je to tam je udělaný. A tam ještě budu ukázat. Čili jestli nikdy vůbec nebude spíš ani tolik o tom proskoumávání. Já jsem si nepustil stopky, čili... Menu... Stopky... Start tady. Tak jo, stopky běží a... Nevím, mám nahráno tak 5-6 minut odhaduju. Tak ještě skočíme na tu wheat farmu se mrknout a... Pak už to teda... Pak už teda půjdu... Proskoumávat. Tyhle ty dva díly bych teda chtěl nechat tomu proskoumávání. Chtěl bych najít něco z těch dvou biomů, buď to ty ledy nebo mesa biom. Když to tam budou ty prostředí, tak to se nebude tak dlouho. Takže tady nic není. Tady mám jenom pressure platey, aby mi se necíkala ta voda, ale zároveň je to ta voda takhle hezky spláchne ke mně. Tak jo, jdeme do dalšího patra, tady mám takhle udělaný žebřík a tady. Tady jsou mrkve a vzadu jsou brambory, ty už to bude hrdoství. A tady máme vít a vít. Ten je nejdůležitější, ten vlastně dává nejvíc. Tak jsem si ho tady udělal pro ně jedno políčko. Ty kaskády takhle to měl, protože nevystačila voda, co je tam za písnama, tak nevystačilo, tak jsem si to udělal takhle oblok níž, aby to vyšlo. Já těch hladaček si nevšimejte, tak jsem tady postupoval dával ty cedulky. No, že takhle. A tady ta voda, to je, aby to bylo všechno vysoce hydratovaný. Jdem nahoře, jo, je vlastně. Tamhle, tady. A tady vlastně být nemusí. Tak jo. Tady ta kopka, to je tady pro redstone. Tak jsem tady zapojoval. A my koukám, že je tady ještě drtek vidět. Tady vede takhle, tady to vede nahoru, tady to vede do prostředního patra. To už jsem měl, já jsem si neskočil pro ty bloky, čili já se tady něco nakopu ještě. Tak jo, já si nakopu nějaký bloky a budu zpátky. Tak jo. Takže se střih a za chvilku jsem tady. Tak jo, jsem tady, nakopal jsem si asi tady 40 bloků, jak vidíte, hlíny, tak jo, ale takhle jsem se obkopal na tady ten ostrůvek. Tak jo, můžeme jít na ten průzkum, tak jo, šel bych tady za ty kopce, nevím, co tam vůbec je, nikdy jsem tam nebyl. Čili by mě to fakt zajímalo, co tady je, asi vylezu tady na kopec a zkusím se podívat. Tak jo, hop, sníh. Si potom taky budu moc času někdy natěžit.
Hej, tady jaký úplně jenom ten kámen, ne? Tak tady je nějaký koul. Tady je takhle tam hezký údolíčko tady. No je jsou břízy, kde jsem těžil tady na ty okraje. Že jsem těžil tady v tom lesíku. Já se tady nejdu za břízy, ale jdu se podívat sem. Myslím, že mi to fakt zajímalo, co tady je. Tak jo, a asi to nebudu protahovat, až najdu něco zajímavého, tak to zase zapnu. Nebo až se tady ten bion změní, tak jo, tak zase za chvíli. Tak jo, je to jenom chvilka, ale vypínal jsem to dáme před těmi ostrovama a teď o to jsem se musel podělit, pojďte na to, na ten kanion tady, co tady je, a hlavně tady to chce, dáme nahoře spojený jenom prostě pár blokama, ale prostě nádherný to tady je. Tak jo, tak zase za chvilku. Je, tak jo lidi, našel jsem lesík, tak vám ukážu souřadnice, tady to mám. Tak jo, tady jsou souřadnice, tady je normální les, čili až vytěžím tam ten u vesnice, tak si sem určitě zajdu pro to. Tak jo, dojím se a těch 6, co jsem měl, je pryč, čili začnu jít ten stack. Tak jo. Tady je taková, čili tady je taková menší vstupka a já jdu dál, tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo, zase vstupka, našel jsem tady nějaký jeskyně, do kterých se možná, že jsem někdy půjdeme podívat, ale našel jsem tajgu. Tak uvidíme, jestli tady bude další mega tajga. Co by mě to zajímalo, že tady bude. A i tak, tajga je dobrá. Je to můj hlavní stavební materiál, to dřevo. Tak jo, tak zase za chvilku budu zpátky. Je vlastně nějaký lag jenom 20 FPS, tak jo. Ne, počkej, ještě ukážu souřadnice. Tak jo, tady jsou ještě tak souřadnice tý tajgy a já jdu zase pokračovat, tak jo. Tak zase za chvilku. Kaj to mám? Jo, tady, dobrý. Tak jo, jsem zpátky a musel jsem se s váma podělit tady o ten pohled. Tohle je prostě nádhera, já mám takhle ty západy slunce rád, stejně jako východy a to, takovýhle panorama, to je prostě moje. No, a bude noc, čili já to se teďka nechám puštěný a ukážu nějaký fighty s příšerama. Takže dostal jsem nakonec si tajgy, to je pořád ona, a jsem teďka na horách nějakých. Zase zasnížených, tak jo. A to je nádhera. To je prostě nádhera tady toto. To je ten Minecraft úplně úžasný. Tady na ty pohledy. No nic, tak já jdu fajtit. Přijde meč do ruky a jdeme na to. No to bude nějaký dobrý. Já neumřu. Nerad bych umřel s těmahle věcma. Hlavně s tím jídlem. Kurňa, to je 3/4 mýho jídla. Je, už je to tady. Já jsem to zrovna lák, to snad ne. Díky. Ne! Umři ty svině, to se možná mohl udělat už diamantový armor. Ale dáme se obok řady. Tak bych asi neměl stát, kdyby mě něco zestřelilo dolů. To by nebylo dobrý. Když tady se jich spawnuje. Či já se dojím. Já s tou obejdu, tam nechci fightit moc. Creepři z těch strach nemám. Čili já uteču. Útěk je vždycky nejlepší řešení. Běž! Dobrý, nic po mně nejde, čili já se můžu v klidu dojít. Tak jo. A! Ah, pomoc! Ty svině, kurde, jak já ty skeletony teďka nemám rád. Tu střílí fakt mrtě. Proč nemůžu utíkat? Běž! Zachraň se. Ty on jde furt po mně. Pavouk, z toho strach nemám. Au. Hej, těch zombíků tady ne. Piko, já umřu ještě ne. Zahněte vy svině.
Já mám lagy. To mám fakt nepřístojný lagy. Ne! Sorry lidi, já se omlouvám. No kdo dá zase hard do pako? Tak není už, že mám umírat. Sorry, já to omlouvám, tady to prostě není možný. Já znovu někdo, nějaký debil dá hard a prostě, ale já přitom na hard nehraju, kurňa. A když hraju v kreativu ve svém světě, a když hraju ve svém světě v kreativu, tak hraju na písu, protože tam je, v kreativu je píčovina hrát na obtížnost, když stejně ty příčery po vás nejdou. To je prostě píčovina. Si dá vás v kreativu nějakou obtížnost. A, břízy. Já mám další břízy. No nic, když hrajou na písmu, no, tak se stejně toho nic moc nestane. Počká se to po ně ukazovat souřadnice, čili... Tady jsou hory. I na těchto souřadnicích jsou břízy, čili... Já jsem dost daleko. Předtím jsem měl kde 1000, teďka mám 1700 už. No nic, lidi, jak já to asi pozastavím a až něco zase zajímavého najdu, tak budu zpátky. Nebo až zase bude vycházet slunce, protože to jsou taky pěkný pohledy. Tak jo, tak zase za chvilku. Či tak? A... Tak jo, jsem zase zpátky a malinko jsem tady prošel, byl jsem předtím tamhle, takhle někde tamhle v tom rohu, čili tady jsou ty břízy, a tady to je taky takový pěkný útvar, to je takhle rovina a najednou tady to. Počkat, není to. Je? Je? Vyda, tak to vyplatilo, souřadnice. Kdybych jsem chtěl někdy zajít, že tady je Rufford Forest, výborně, čili tady máte ještě souřadnice Rufford Forestu. Tak jo. Kočuji, to je tady. Ty jo, to je pěkný. Kurňa, fix, tak jo. Tak zase za chvilku budu zpátky, až zase něco zajímavého objevím, nebo až bude vycházet slunce. Což bude asi za chvilku už, tak jo. Takže zase za chvíli, čau. Ty jo. Tadyhle to je tráva normálně. Vidíte to? Tady další. Kurňa, kdy takhle vidíte u trávy, ježišmarja? Buď to pořádný bugy, nebo já nevím. Ale teda... Jsou bažiny, láva. To je ta chvilku, to blafne. A chci spíš tady takhle podél. Když bych zkusil zapnout příšery. Nevím. A co to bylo? Bože, tady to přegeneroval svět, nebo co? Kurňa, že bych vážně zkusil zapnout přece jenom, že bych jsem tam nedal ten hard, že je kůň, kůň. Co je? Tak jo. A další Birch Forest, to není ten samý, ne? Ten byl tam. Čili jsou úřadnice. Dobrý. Přijď tak mrchu na video, kdyby jsem se někdy chtěl. Ale to asi nepřijde. A tam jsou další bažiny, kurňa, ta jedna bažina vedle druhý. A ta jedna, aby jsem přece jenom chtěl. Tak jo. Já netuším, kolik mám nahráno, protože já jsem ty stopky nechal běžet, i když jsem měl vypnutou. Hele, hele. Počkej, není tady to. Momentík, další telefon. Tak jo, jsem zpátky a zase vychází nádherný sluníčko, čili na to se mrknu. Ale to jsem chtěl říct. Nejsou tady to takový ty vysoký břízy? Tady to přece není normální bříza. Jak jsem na normální bříze? Tyhle, to je nádherný. Sluníčko vychází. No, se na to podívejte. A tady to jsou fakt ty vysoký břízy, ukažte. F3. Birch Forest. No, to mi tam hodně řekne. Ty ale. Nádhera. Mám nějaký lagy. Co se to děje? Momentík. No, já se mám tady těch 8 na normál. No, prosím, už to je lepší. Už se to trošku stabilizovalo, zase ne. No, to je jedno. A to je nádhera, to je prostě... A co si jak se jmenuje tady ten... Tady ty velký břízy. Birch Forest AM, výborně. Že Birch Forest M se to tady jmenuje. Tak jo, tak já jdu dál a... Když zase něco objevím, tak budu zpátky. Hej, kurá, to je vysoký, jak si... Tady jak se cítíte dvojnásobný. Tak jo, tak zase za chvilku. Já jsem na konci toho Birch Forestu a... Zakončí. Typiko, to je trhu, já jsem si všiml až teďka, to se nezapnul kujní.
kvůli tomu, že jsem tady na začátku planě a tam je další Rufford Forest. Ty jako mám strach, abych tam nespadl, abych umřel. A? Protože držím ten čip, tak už bych tam určitě zaučil. Kurňa, to je velká trhlina asi. Dám souřadnice, v tom případě bych tam jí spadnul, tak abych to věděl. Co to je? Kurňa, to vidím poprvé tady toto, co to je? A no, to je jedno. Tak jo. Takže to jsme měli a já jdu tady zase dál pokračovat a radši tady od té trhliny pryč. Nevypadá to totiž dobře. Kdybych tam zaučil, by to nebylo příjemný. Hej, ty pěko, jak dlouhý já chci. Mohl by tady být opuštěný důl? Já fakt radši držím ten čivku, já se fakt necítím dobře takhle. Já rád bych fakt umřel. Vyklid. No tady to zase tak hluboký není, ale. Tam to bylo dost hluboký a ještě z toho stromu. Tak jo, ale já chci souřadnice tohohle. Tohle slunečnice. Tady jsou slunečnice. A tady další Rufet Forest. Čili... Souřadnice? Dobrý. Tak jo. Říkám, já fakt nevím, kolik jsem nahrával, že ty stopky jsem pak musel vytnout tam. Jsem to nechal běžet, že ty jsem měl vypnutý nahrávání, tak jo. Čili já dál a až zase něco objevím, tak budu zpátky. Mohl by se objevit vesnici. A, díra, pozor. Dobrý. Parkour. A, výborně. Tak jo. Tak já už nebudu prodlužovat a zase za chvilku, hej, ten Food Forest je tam velký. Je hodně velký. Tak jo, tak zase za chvilku. Stelak. Tak jo, našel jsem oceán lidi. Ne. Ne. Ale předtím jsem byl tam, tak jenom jsem tady prošel tady to a našel jsem... Ne. A našel jsem oceán. Čili já to pozastavím. Odhlásím se, znovu se přihlásím, kvůli tady těm když už by to bylo v pohodě. Čili já si tady pokázím strom a udělám si loďku. A... Uděláme si lodičku. Čili to je krafťák. Nechci tlačítko. Čili to je krafťák. Máme si radši dvě lodičky, člověk nikdy neví. Zkusíme je tady takhle podat toho pobřeží. Tak jo. Nebuguj. Já zkusím je tady takhle podat toho pobřeží. Tak jo, já lidi pojedu a až zase něco objedím, tak budu zpátky, tak jo. Jelak, dobrý. Tak jo, tak zase za chvilku. Je, já točím vání. Vždycky ale, to není jednou, že jich tam nahrávání a neměl jsem la. No, 17 FPS, tak no, výborně. Fakt skvělý. Jo lidi, já to pozastavím zase a... Za chvilku jsem se zpátky, že tady já to nemám nervy. Tak jo, jsem zpátky a snad už to teďka bude dobrý, takže... Jak jsem říkal, než se mi to začalo bugovat, našel jsem Savanu, tam je to vypadá na další Birch Forest a Savana je teda na těchto souřadnicích. Tak jo, čo já se pojedu podívat. Kladu se mi to nějak pomalu nechce, kladu se mi to nějak pomalu generuje. Tady to. A to se bude dobrý. Tady nějaká, to se nebude pouštět, bude spíš tam. Až nebo jak se to jmenuje. Ne, lák, dobrý. Jo, dobrý, už to jde normálně na standardních 30 fps. Snad už to bude v pořádku. Tady u té stavany si pak určitě udělám portál přes Nether.
Tak jo. Já už chlapy má nemůžu nést, stop. Tam mi ta loď. Na jejich inventář nemám, tak tam to asi mi bylo sakra. No nic lidi, tak až to, až zase najdu něco zajímavého, tak to zapnu. Teďka to asi projdu jenom tu samanu, tak jo, tak zase za chvilku. Tohle je prostě nádhera. Se nedá jinak ani popsat. Než prostě tady toto se nedá. To je prostě jedna sedmičkový pohled už. Tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo, jsem zpátky a vypadá to, že... Momentík, něco se děje. Co se děje? Dobrý. Tak jo, a vypadá to, že jsem došel k dalšímu oceánu, takže já to přepoju a budu zpátky. Jo, přišel jsem. No to spíš přejel jsem moře a jsem v další savaně. Jo, to je taková rovina tady úplně. Vítám se, že pak jsem udělám portál, budu jsem chodit přes portál, protože tady to dřevo se mi hodně líbí. Jo. Ale tady jak se to, ne, já už nic, se to tady znáší, ale už se jenom ne, ta láva tam. Ale hej, jak nedostal vůbec tráva. Je lak. Velký lak, já s tou mám fotky. Mám 4 FPS, to snad ne. 5. Ne, já s tou mám komiks, ty, dobrý. To v pohodě. Kurňa, co se děje, takový lag, ale to... Překvapil mě, jak tady není ta tráva vůbec. Prostě, najednou to tady je holý. Tak megatize. Tam to má být. Tam tráva ani nevyrosta. Ale co tady? Hej, takový úplně úzký, ale vysoký. Ne? Jak je ten kopec. Co úřadnice zase ukážu? Tak jo. 4000. A to, že mám barák někdy na minus 200, to je docela slušný. Jo. Yeah. Snad se mi to nějak podaří. Tady to levituje. Jo, pejte se na ty kopce. To je dobrý, no. Ale kudy mě zajímalo, proč tady není ta tráva na tom. Jo, to je docela velká plocha. Ale tamhle to hoří. Se jdu podívat. To je tady nějaká jeskyně. Hej. Buď to tady má být generovaný kopec, nebo já nevím. Hej, kurde, napojte se na ty hory, to je vysoký jak cip. Hej. Tak tohle je dobrý, no. Tak tam se jdu podívat nahoru. Se jdu podívat. Hej, ty piko, co to je? Vidíte to? To si musím vyskrinovat, to pak půjde, až budu zase někdy dělat video moje Minecraft screenshoty, jak tohle tam určitě půjde. Tohle tam určitě půjde. To je, to se jen tak nevidí. Takový skyblock tady. 3, 2, F3. Hej, tam se jdu nahoru podívat. Ty pika, co to je? Tak to se jdu podívat nahoru. Schválně, co tam bude. A zajímavé ta voda, jak takhle potom, třeba tam bude trošku rozhled a pak potom můžu zároveň si dolů i zabít se. Tak na to pak bude. Tak jo. To už jsem dobře vysoko. No a zakud jsem někde ve 3/4, tak snad to bude. Tak to mě fůj zajímalo, jak to tam nahoře vypadá. Tady to je úplně fakt skyblock, tady to co? Co kdo chce skyblock, dejte si můj seed, máte ho v popisku prvního videa a běžte si na ty souřadnice, co jsem vám ukázal před chvílí. Kdo si chce hrát na skyblocku? Tady jeden takový pěkný máte. To je ten optifán je dobrý, konečně jdu přes tu vodu. Hej, ne, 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 já nechci jdu, ne. Když by jsem asi neumřel, ale... Přece jenom se mi tam moc nechce. Jo, konci strom tady je, to je fakt skybox tady toto. Huh, tohle jsem se že zahučím dolů, to bych umřel. Hej.
To je strach, já radši půjdu se shiftem. Hej! Vidíte to, co já? Já jdu radši dolů. Nebo aspoň někam poblíž té vody. A... zachytit se vody. To bych měl přežít. Prvě to co zachytím. Dobrý. Já, to je fakt zajímavý tady toto. Padla hlína dolů. Já už mám tak hlíny. Tady ta láva, ale kurňa ta voda mě tady fakt dostala. Nejdřív myslel jsem tady... Ne, zase lagy. Dobrý. Nejdřív myslel jsem mi tady nevygenerovala hora, že to je chyba, ale on tam je nahoře skyblock. Dobrý no, a on za chvilku bude... Protože jsem se mohl počkat na východ slunce, ten mohl být nádherný. A nahoru už zpátky nejdu. Ještě jednou neskrýnu, tak a to je dobře vidět. A další kopec, ne moře, kopec, ne moře. Čili si uděláme krafták zase, to jsem vyhodil tu hlínu. Musím pro ní hned kadu, ani. Hop. Že mě pomáš, když docházet to dřevo z toho stromu. Tak sebou, ten si tady nenechám. Budeme mít nádherný východ slunce nad mořem. Tak jo. Dobrý. Já. Ne. Co to je? To tady těch chobotnic. To už musel, že mi tu loď rozbíjet, abych ji zabil. Já, tady je hodně chobotnic. Nádherný východ slunce. A já zase někam dorazím, tady to vypadá hodně velký, čili až někam dorazím, tak budu zpátky. Tak jo, tak zase za chvilku. Ne. Ty jo. Dobrý. Strůvek jsem našel. Tam je další. Tak jo, tak zase za chvilku. Vypadá to, že jsem zase s tím biom. Souřadnice. Máme souřadnice a... O co se mi zase rozbálo, kurňa, teď jsem byl teprve tady. A nevysednul jsem z ní, přísahal jsem z ní nevysednul, tak jak jsem mohl zase rozbít. Naší dřevo v prčicích. Nahoru. Ne. Ne, teď ne. Jo, mám zimní biom. Čo ještě jednou radši ty souřadnice. Dobrý. Počkat, či když máme zimní biom, tak to bychom se mohl pokusit tady nalézt. Takový ty ledy, co nikdy nenostajou, co už mám na ně připravený druhy. Doufám. Nejsou ty kytky nějaký mrňavý? Co měl vždycky za to, že byly větší? Momentík. Ty jo. Sakra. Momentík lidi, čili až zase něco najdu, tak budu zpátky. Tak. Dobrý. Se to tak srovnalo, aspoň malinko. Ale vypadá to, že jsem našel zasněženou tajgu. Jo, to vypadá na zasněženou tajgu, tady toto. Čili tady jsou ještě tak souřadnice a... Jestli tam bude něco zajímavého, tak to zapnu, jinak to jenom přeběhnu. Tak jo, tak zase za chvilku. Tak jo, díky Bugu jsem našel opuštěný důl, čili máme souřadnice. Je tam něco zajímavého? Jo, nic moc nevidím. Ale je to dobrý, díky Bugu máme opuštěný důl. Tady to je v pohodě. A jestli možná se na mě zajdu podívat, jestli se udělám sekundární portál jednorázový. Tak jo, tak zase za chvilku. Jo, jsem furt ještě tady vždy. Tak jo, nádherně sněží. A tady něco teče. Tak jo, čili zase za chvilku to pustím, jsem vám chtěl ukázat, jak tady nádherně se říkala čochu před chvílí. Tak jo, tak zase za chvíli. To je prostě nádherný tady toto. Prostě. Ježiš, má, to je pěkný, když sněží.
Hada snížek bílý. Ty jo, to je pěkný, akorát, že mi to trošku laguje, ale v podstatě to mám lepší než jindy. Generuji zbytečně možná moc, ale to je jedno. Třeba bych to udělal tak, že tenhle ten díl půjdu tam a příští díl půjdu zpátky, já se chci ptát, co je tady zatím. Půjdu tak maximálně do 7000 a pak to otočím, že pak dalších 7000 budu muset jít zpátky. Že domek mám někde na 200, myslím. Jo, tady vlastně prší. Tady může pršet, tady ta hranice. Tady může pršet, když u bloku vedle sněží. Kolem já. Co na tom myslím, že jsem v té výšce, ale přece má sněžit všude, když jsem tady v té zemním biomu. Kurňa fix, ale docela by mě zajímalo. Sněhová koule. Musím se trefit. Trefím se? Ne. Tyjo. Tak. Výborně, a chvilku. Na chvilku budu na 7000 a pak to už tak otočím. A půjdu pak přes portál, jestli udělám portál tady v zimní a pak třeba můžu dát. To už je fakt moc daleko potom. Že ono už jenom tady to je daleko potom. V tom pekle. Je? Dobrý. Hodně dobrý. Říkal jsem, že půjdu za 7000, jak kdyby mě ta hra poslechla a chtěla to vygenerovat už tady. Hej. Nádhera. Výborně, hlavně jsem... Já věděl, proč si tam tu druhu chystám, jak kdybych to tušil. No, tak jsem si určitě uděláme portál. Jak je to velký? Tady to je velký. Ne. Ale to možná na to potřebuji silk, takže bych to vytěžil, ne? Pojďte se na ten pěkný pohled, tam je jedna z těch vysokých. A pojďte se na ten pěkný pohled, když takhle sněží a... Prostě... Sněží... Mě to tady nádherný. Sněží, našel jsem tady ty ledy, co nikdy nerostajou. A to je tady docela velký. Máme to ještě dozadu. To je fakt mrtě velký, tady je těch zásob toho ledu hodně. Takže občas ta řeka zamrzne a pak přestane a pak zase zamrzne. Takový zvláštní. Jej sakra, ten je nádherný. A nic no, čili tohle by bylo pro dnešní díl asi všechno a v dalším díle se budu vracet domů, já ještě zkusím, jestli to fakt nejde vytěžit. Ne, na to asi vážně potřebuji ten silk touch, ale to je dobrý, ten mám. Já, to je nádherný pohled, já si to vyscreenu, ty souřadnice, abych je měl. Tak jo, já jsem někdy budu dělat portál. Tak, budu vědět aspoň kam. Tak jo. Čili já už to pro dnešní díl, momentík. F5, ho nemůžu přestane sněžit, tohle jsem si je, ty ho sněží čím dál více, mi zdá. Za to podívejte, to je prostě... Já vím, že se tady rozjímám úplně nad ničím, ale... Já prostě tady to mám takhle rád. Proč mám vůbušený ty souřadnice? Překáží mi to. Třeba já si udělám screenshot. Tak jo, mám miniaturu do videa. Mám miniaturu do videa. Že tady to bude jako miniatura tohohle videa a já už to tam pro dnešek asi lidi fakt ukončím a zase někdy. Zase někdy. No a zase někdy zítra. Zítra to vypadá, že budu točit. Já jsem neřekl, kolikrát jo dneska je, takže dneska máme 30. července, čtvrt na 11 dopoledne, takže další video budu asi natáčet zítra, kvůli na to už bude půlka prázdnin. Ach jo, toto ať ten čas. Myslím, že na konci roku přesně ve vysvědčení jsem natáčel tu informačku.
A to je jedno. No nic, no, čili já to teda pro dnešek ukončím. V podstatě jsem cíl, který jsem ani nechtěl splnit, tak jsem splnil, protože nepředpokládal jsem, že se mi podaří něco zajímavého najít. A nakonec jsem našel tady ten let, co nikdy neroztaje. Ty mám 12. díl, kurňa. Ty já jdu nějak dopředu, sakra. Na chvilku nebudu mít co dělat. No, je vždycky co dělat. Tak jo. Co říkám, už to teda pro dnešek ukončím a zase zítra budu točit další. Tak jo. A to asi půjdu cest zpátky, že teď jsem šel sem a 30 minut a 30 minut zpátky. Ale už to tady zbytečně zakecávám. Tak jo. Tak zase někdy, čau.